Tak vítajte všetci pri tretej mape zápasu Švejka s Dundou, 5. liga. Hrá sa mapa Hideout, čo bol pick Dundisa. Dunda si pripravil na túto mapu nejakú stratégiu za gotov a Švejkoš sa rozhodol, že pôjde Poliakov proti tomu. Možno už teraz by som mohol prezradiť, že dneska som písal so Švejkom a hovoril som mu, že včera bol zaujímavý zápas medzi Bohemienom a Klnkom, áno, na mape Hideout, že nech si to kľudne pozrie. A preto ja si aj zobral tých Poliakov, keďže Klnek tam vyhral za Poliakov. Ostávali mu Poliaci a Tatari a rozhodol sa teda, nie, ostávali mu Poliaci a Kumanci a Dundovi ostávali Goti a Tatari. No. Zatiaľ začiatok krásny, Dundicovi nabieha nejaké idle TC, ale nič strašidelné. O chvíľku tam bude jeden villager difference, ale 5. liga, villager DJ tam je na... Ty si spustil hru? Robíš si srandu? ja som to mal pustený hlavne na 2x speed, počkám ťa na 5-10 a čakám. No. Dobre, tak. Český útok to vie. Máš čas. Ako hodnotíš tieto piky? Aká bude odpoveď Poliaka do gotského spamu? Tady spíš bude, jak na tom bude Dundová reakce na trash, si myslím. Myslíš, že príde trash? Já si myslím, že on si zbořil zeď u těch jeho dvou zlat, kde si myslím, že tady má Dunda nevýhodu mapy teda dost velkou. Já si myslím, že od Poláka by tady určitě měl přijít trash. Kolik jsi říkal? 5.20? 5.10. 5.10? Jo. Dunda si tam zboril tú bránu, aby mohol, teda tú palisádku, aby mohol svojich dýrov napušovať dnu. Jo, on tam má ty stromy tak jako hodně nepěkně. Já to vidím. Jo. Tak, 7, 8, 9, 10. Sem. Můžeš? Tak, môžeme pokračovať. 3, 2, 1, bum. Inak Švejk som si všimol, že už pridáva teraz loom. Bol hausnutý. Asi pravdepodobne nemohol byť hausnutý. Tak trošku priskorí loom. Neviem, čo to vyvolalo, túto jeho reakciu. A teraz si dokonca všimol, že Dunda je tam open, nabieha Dundovi pod tisko so scoutom. A Dunda vysral lure. A Dunda má taký loom na klik udelanej. Dunda má taký, ale on bol určite hausnutý. Ale... Tá srnka sa to nejak vracia. Zabije mu toho scouta, tam s ním bude stáť jenom v tezdi a nenechá ho projeť. Ooo, krásne všimol si to, Dunda tam dáva hit. A teraz sa ako kamaráti rozlúčili a každý si ide svojou vlastnou cestou. Trošku parafráza života, toto, táto hra. Medzi tým Švejk. Švejk přidáva dva domečky. Jo, pre istotu, aby sa nehausol. Ale určite by sa Dunda už... Dunda nepřidáva domeček. Je na 18. Možno už bude chceť pomaličky 19. No Dunda, dúfam, že si to postráži. Má tam nakliknutého jedného vila, čiže predpokladám, že z 20 po bude chceť ísť up. Švejk medzi tým asi... Pokladám, že sa hausne. Ne, pôjde up. Ajaj. Tak nešiel up. To je trošku disaster od Dundisa. A ešte to pokonil prasátku. Ale podarilo sa mu nalurovať dýrov, čo není jednoduchá úloha na tejto mape. Keď sú spavnutí vonku. Jo, ale záleží, jak mu zvotará výhodu, jestli si tím až moc nespobaril. Teďka má aj nutý si jednu minutu. Tak určite má výhodu voči Švejkovi, ktorý tých 420 jedla nechá len tak tam vonku stáť. To môže... Záleží. Má idle TC o jednoho vila navíc vlastně, plus má o minutu víc idleka. Jak moc mu to reálně pomohlo? To se asi dozvíme eventuálně. Dunda už klikl, ale u Švejkovi to nějak nevychází asi jenom, nebo já nevím, co tam vytváří. Švejk už tam máš nakliknuté jednoho vila. Ale už teraz určite bude mať. To bude nejaké FCčko, ne? Nebo? Z 24, skoro 20, no 25 pobujem a to určite by mal byť pokus o FCčko, ale bojím sa, že ani tomu nevíde, že toto je zasa trošku málo na to, aby to vyšlo úplne do čistého FCčka. No...
Jako hlavně nedává nikoho na zlato. A na kámen taky ne, takže to nebude ani ten trash, ale za ale to má, pozor, Švejk ide s Villagerom dopredu, na spodnej strane mapy. A Dunda to možno vyskautí, beží so scoutom tým smerom. Uvidíme, či tam dojde. Tam podle mě jde zazdít nebo tak něco. To nebude trašovat přece s jedním Villem. Je to pětá liga, to se může stát čokoliv, uvidíme. Jo, a hele, Švejk má 10 a... lidí na borůvkách. Je to zeď. On si ho zavoluje na blbé straně a bude to obcházet celé do kulečka, ne? Ne, co hádám, ho napadne. Že si to může zrušit jednu palisadku. Teraz Dunda objaví Švejka. U Dundy to vypadá zatím na archery. Už tam přidává dvě archerinčky. Dunda viděl tu palisádu, nereagoval na to. Rieši si teda to svoje, čo chce. Tvoj plán, pokračuje v svojom pláne, nechá si ho rušiť. Ja si myslím, že tam to řeší autoscout. Je to dosť možné. A krásne Dundovi to vychádza dokonca aj na Blacksmith. A teraz je otázka, ako bude Svejko reagovať, že či bude skúšať ísť Fast Castle, pridáva Blacksmithu, zatiaľ bez kasárieň. Takže ne. Ja... To nevypadá na FCčku, má 4 lidi na stounu. Má 4 lidi na tak stounu, no. Tak rychle nenatíždí za toho poláka to zlato. To nebude FCčko, lidi má, má 6 lidla. A nevím, jako co tady bude umýšlet. Předpokládám, že ta Blacksmitha tam přišla iba kvůli fletchingu. A nie, pridávaj market. On sa bude pokúšať ísť do toho castlu. On môže predať ten kameň, bude tam mať 300 kameňa. A môže skúpiť ešte jedlo. To by mu mohlo výsť. Bude to mať dosť tesné, ale mohlo by to výsť. To je dosť zvláštní fast castle. Jako jo, vyjde mu to, ale myslím si, že takhle promrhat ten kámen je zbytečné. To mohl jít rovnou do FCčka a zkusit jako castle drop. Jo, ještě taková... Tady si myslím, že bude trošku problém v tom buildu. Je to slow feudal, je to slow castle. Kamene. Přidává další dva villagery. Ještě správná poznámka v chatě, že ty farmy od Švejka nie sú zrovna ideálne, keďže nevyužíva ten fallwork. Teraz už konečne pridáva farmy okolo fallworku. Ale tie farmy okolo Town Centra sú trošku disaster. Každopádne, ak teraz predá kameň, čo by mohol... Od Dundy tam musou archery vepředu a probíjí sa skrz palisádu. Dva spíři a archery, vidíme co tam vymyslí. Mlátil do brány, jo. Švejk tam přidává, víš? Nevíš, jak to dopadlo s tím villagerem dole? Dal ho na druhou stranu? Ten villager asi ho vymazal, alebo čo? Ne, ten villager tam není. Kam sa mohol pôjdeť? Nevyzerá, že by obchádzal z tej jednej strany? Tak si to asi všiml. A vrátil ho zpátky do domečku. Dunda sa teraz prebiehnú. Zatím ešte ani jeden kliká, Švejk na to má už klikl Švejk. Ale Dunda sa nechystal. Krásna vola. Z toho dokáže vytiežiť. Teraz ešte jedna defenzívna vežička sem a mal by mať pokrytú celú bejsku. A potom ešte dokonca by mal naťažené na hrad. Tak keď si dropne hrad, Dunda by tak... to tady měl hrát agresivně, on tam má dosť nebezpečné tieho zlata. No. Uvidíme, kde si bude chystať do castlu. Prichádza vežička, ale už trošku pomalá. A Dunda prestal mlátiť. To by tým scoutem aspoň měl mlátiť. Archer si vystřelí pěkně. Ale střelí do té věže, ne? Pokud se nepletu. Ne, to je villagerov, ale... Jeden archer minus a nevzal z toho vůbec nic z toho feudálního raše. Trošku disaster, 18 zeltu ostávalo na palisáde. Mal tam dosť jednočí na to, aby to už dorazil a prešiel. No. Dunda skúsi teraz tretie miesto, ale Švejk už bude za 50 sekúnd v castli a môže si tam dropnúť defenzívny hrad a tam už Dunda nič nespraví s feudálnymi jednotkami. Má na to kámen, no. Má na to kámen. Dunda pridáva market, predpokladám, že by chce nejak vybalancovať eko. Ale toto nevyzerá na to, že by mať na castle age. Ne, má 5 lidí na jídle a vypadá to spíš na spam archeru, ale... A pozri, Švejk ho obchádza. No. Ide dopredu s villagermi, ale Dunda to uvidí. Dunda to bude vidieť, no, teraz s tými archermi.
aby mu ty dva archery nevyčistili jenom tím scoutem, jako. Dunda je v jeho bejšce sice, to je pěkné, ale co tam dělá za škodu, no, pozabí tam pár vil možná na tom kameni, teoreticky. Stíhá to stahovat? Chce to vůbec stahovat? Chce to stahovat určitě. Tam už nemá no, čo spravit. Dva vilové minus, ale vepředu jde hrab nahoru, no. A Dunda si to vůbec nevšímá, on ty archery tam posílá dál na smrt. Po jednom tam chodí a zomírají no. Na toho scouta. Hrad už by up, mohl jít trošku doprečit ten hrad, čo je trošku škoda, mohl denajnout zlato. No to jo, no tam kdyby to přišlo přímo nalepené na tu bránu, tak... Tak to je umrtvené. A tu Dunda by nabíjat potisko. A našťastie si to všimol hneď a iba jeden. A sa znova je pod tiskom, ne. Švejk přidal druhé tisíčko tam na zlatě u Dundy, které si zabral tím hradem. A zatím přichází dva obuchové v hradu. Mm-hmm. Uvidíme, co s tím Dunda udělá. Dunda pořád ještě nemá na castle. To by měl koupit, on má asi tři na kameni, to je moc pěkné, ale jako na zlatě nemá nikoho. Teraz už Dunda. Už to koupil. Skoro to už bude mať. Každopádně nepáčí sa mi to, že Švek dáva teraz obuchov. Ty obuchovia teraz nie sú dobrá voľba, si myslím. Ty mali dojsť až v momente, keď Dunda začne spamovať infantry, ale... Tam měla určite přijít nějaký síč nebo něco takového, co mu udělá daleko větší nátlak, nehledě na to, že Dunda hraje archery a... Ten nějaký katapulonager nebo něco takového by tam udělal jako daleko víc škody než dva obuchové. Člověk nechává celou bejsku Dundovi, stěhuje villagerů všetkých preč. Kam s ním jde? Já nevím. Nevím, kam s ním jde. Ale vypadá to zajímavé, to je prostě... A pak, že jak se hraje migrace, dívej se, normálně migruje celá bejska. Každopádně ten hrad momentálně nerobí absolutně nič, ten hrad má byl o něco forward. A hlavně Švejk to zlato měl vyskautěné, on tam vyjel tím scoutem předtím do bejsky, takže on věděl, kde je to zlato. Nuda tak. Se teraz už stěhuje s archermi, uvědomuje si, že tam nemá co spáchat, taký damage. To ne, když tam nejsou žádný... Ale Švejk jako idluje eko, už je na 43 hodinách, tak uvidíme, jestli to Dundia přebumí. Jako od Dundy by tam mělo přijít určitě nějaké tisíčko, třeba dozadu, jak tam jsou tři tajly zlata a to dřevo. Tam bych to viděl rád, to by mohl převolovat. Tady akorát převoluje lesíka a má to krásně. Teraz obuchy naběhly pod tisíčko, dostali tam nějaký damage, dokonce jeden zomrel. Přijde defensivní hrad, kam ho Dundia dá? Krásné. Ne, tam já bych to rád viděl pod tou archerenčkou, kde mu to pokryje zlato a denajne mu to tisíčko a to zlato, které si zabral Švejk. Tam by to mělo mít range, ne? Ten hrad, teoreticky. No jinak, co by vůbec nebylo zlé. Každopádně aspoň má safe farmy, safe kameň. Ale ten hrad není nutně špatný asi. Ten hrad mu pokryje velkou část bejsky. Přidává druhé tisíčko Dunda. Přicházejí baranidla. A Dunda by mohl hlavně scoutit a hledat zlato. Já musím jí hrát. Možná mu prostě... Možná tak farma padne. Dunda vě o zlatě vonku. Tak mohl by se zkusit stáhnout tam. Ale jde někam vyvědět, já nevím kam. Dunda to zlato má vyskautěné. Má vyskautěné všechno to zlato. Téměř. Má obětou mapu do kolečka. Vidí, že je tam... Něco ve workshopu. Že tam jde jeden hrdiny villager. Nevím, co tam jde dělat, ale nejspíš volovat. Tak ne, tak už se vrací. Ale... Ten Spearman v té Švejkové bejsce, co se snaží zničit ten domeček. To je roztomilé. Jak dlouho si myslíš, že ten domeček spadne? No pozerám, že bere koľko.
5 damage za... 5 damage za nějakou sekundu, sekundu a půl, no, takže... No to bude ještě. Zítra se stavíme a ten domeček bude dole. Přichází dvě beranidla, tři beranidla tam jsou. Tři beranidla, ale... Tohle zatím nevypadá moc dobře. Tam skôr katapulty by to chcel do tého červu. Ani jeden to nebunguje. Z nějakého neznámého důvodu. Nepřichází žádný extrémní... Prosím? A co prosíš? Ten konec? Cože? Ne. Mně to napsal game over. Aha, mě to pokračuje. Tak. Já jsem na 27. minutě a napsal mě to game over. Tak já ti to zase dělám na Discord aspoň, alebo jdeš na stream pozerať. A end of the game data, počkej, dobré, to zkusím. To pozeraš takto, je to o pohodě, alebo je to rozmazané? Mě to skončilo prostě při 3. Teďka to vypadá v pohodě, uvidíme, až se to bude hýbat. Dobře. Tak zkusme zatím takto. Okej. Okay. Ty baranidla, keď se jim ten hrát, tak to bude úplný disaster, ale Nuda tam má villagerov, mohl by to opravovat a mohl by hlavně aj ničit ty baranidla. Jedno už je dosť low na zatýka healthov. Ostávajú už len posledné dve, 1500 healthov. Hrad, to, ten hrad nepojde down. Ostane nažive. No naštěstí ano, pro Dindy. Ale velice, velice těsně. Kolik má 900 životů? A nemá to čím opravovat, nemá kámen Dinda. Nemá kámen, no. Netěží ani, netěží. Dunda, ale má stále build lead, 46 ku 43, obidvaja hráči na dvoch tiskách. Ale Švejkoš úspešne idluje svoje dlhšie. Jako idluje jako hodina, Dunda 35 minút. Dunda teraz začína pridávať monastérku. Začína pravde, neviem, je zbierať asi reliky. Neviem, na čo iné by môže byť reakcia v tomto momente. Tá monastérka. Ja myslím, že to není teďka dobrá investície surovin ako monastérka. Teraz tam prišiel prvý Huskarl. A neviem, že či by som chcel zrovna raidovať Huskarla do obuchov. A prichádzajú znova baranidla. Teraz ten hrad asi padne. Možná tam plánujú nejaký... No, jako obrana proti těm beranidlům, který tam přichází a třeba teoretický vnik do toho eka, co tam má pod tím hradem, tak to asi nutně nemusí být špatné. Teraz iba jedno baranidlo zo štyroch, čo sú tam, hituje ten hrad. Hrad je na 500 životoch, Dunda opravuje o 106. Jedno baranidlo down, ešte tri ostávajú, stále hituje iba jedno. A toto je disaster. Švejk. Huskarl to tam asi potáhá, no. A Dunda to fajtěví s Velikžerama, takže to je dobré. Tak on může tam postavit ty domečky znovu. Jej, ten hrdiný Huskarl tam teďka jde raidovat eko, jeden. Tak to nedoběhla ani k tomu hradu, ale to nevadí. Mezitím Švejk už teda svoje base má pokoje, ještě Dundov scout tam běhá, ale ten je low healthový a eventuálně padne. Dunda pridává tretie tisko. Krásne, aby si ustražil aspoň jedno zlato. To je to, kde som říkal, že bude ideálny, no. Ja si myslím, že by si měl zavolovať ten vrch a tam tých pár, no áno, přesne tam. Aby to tam měl daleko celý. A klidne teoreticky přidám další tisíčko tam dolu k tomu dalekému zlatu. Švek ide skúšať opäť baranidla. Jedno postav, dve postava na jedno ešte v Q. To tomu nemôže vyjsť. Jako Dunda to pořád nemá čím bránit, jako mu to bude týkovat mounkama, nebo... Teraz ten hrad je už na 2000 zeltoch, to už si nějak ustráží. No to sice ano, ale on už stráží. On má pořád jenom ty crossbowy. On Dunda tam prostě nemá nic, proč tam nepřijde prostě ten siege workshop na obranu?
Tam by prostě stačil jeden mangonel a bylo by to. Ale impuje. Dunda nějak našetřil resursy a jde do impu. A potom, keď vytrebí ten hrad, tak to bude game over. Tak uvidíme, Švek by mal teraz skúsiť zaútočiť, ale on samozrejme nevie o tom, že Dunda impuje. Tak... To bude překvapení. To bude hodne veľké prekvapenie. A obávam sa toho, že... Ale záleží, jestli toho impu vôbec dokáže ako využiť. No, nebude to ťažké, stačí keď tam pridá 1-2 trebiky, aby treboval ten hrad a potom to tísko a všetká populácia pod ním už nebude v bezpečí. Voči Archerom a Huskarlom, ktorí už nie sú nikde, takže iba voči Archerom. Vlastne no, teoreticky by tady měl další, přichází další týžičko, ještě jedno přichází od Dundy. Nahoře. Jo, tohle není vůbec špatné. Dunda to jde boomovat a ví, že toto je nejspíš zase dlouhá hra, ale měli by tam přicházet nějací vojáci na tu obranu. Dunda začne spamovat Huskarlou. To dělá ta gotská korunka. Ale Huskarly, to je sice pěkné, ale on nemá ani armor upgrade. Ten armor upgrade, kdyby tam přišel, tak by byl super, ale on ho nemá prostě. A on nemá, myslím, ani kovárnu, tam upadla. Vyzerá to tak, že fakt nemá. Ajajaj. Druhý hrad. Tak tento hrad tam mal prísť oveľa skôr a to by pokrylo tie baránidla. Uvidíme, kolik tam padne tých archerů. Kolik tam padne tých... A prichádzajú baránidla dopredu. Teraz ich Dunda nebude mať čím snipovať, keďže má workshop. A spousta obuchu. Už prichádza jeden trep od Dundy, ale uvidíme, čím tu base chce ako brániť. Ty baránidla to môžu pekne rozcupovať. Ide rozbiehať Huskarlov do obuchov. To jo, ale sice je staví, ale docela to zvěk, to mělo přijít daleko dřív. A myslím si, že když se stává v kasárně jak tuna, či je dost kým, better luck, kým to tam doběhne. A opomám se, že ten hrad pojde. Ten hrad pojde teraz down. On ten trap těma obuchama rozbije, to bych chtěl obvolávat, aspoň, něco. No, postav tam ten trap a obvoluj to robečkama aspoň, nebo něco takového. Proč ten trap jenom stojí? On tady fajtí blížrama. Děj se, a teďka padne i ten trap pod těma obuchama. Tady měl prvně pohlídat ty beranidla a potom řešit obuchy. Tak hrad je dál, na teraz se asi pokusí sejmout aj to tisko, tomu úplně asi nevíde. Ale podle mě obuchovia jsou dobrá odpověď do tých Huskarlov. Ne, Dunda odpovídá Huskarlama na obuchy právě. No, to je to smutné. On hlavně nemá ani není jako žádné upgradey. Když to prostě Švejk má aspoň dva defenzivní upgradey a je jeden upgrade na útok. Jej sa beranidla rozbijú trep. Beranidla rozbijú trep a poviem im už fakt nič nebude braniť, aby rozbili to tisko. No, tohle je asi konec. A Dunda má stále ekolit. A teraz Dunda nesmie panikáriť. Stále je v impe, ide rozbiehať šampiónov pravdepodobne. Tady mají přicházet upgrade na to, na armor. Ďalšie 4 ramy sú v Q. Hej, o nejaký závislák na tých ramech, ne? Jako to co mne píše Maflek v chatu, tak jako... Je pravda, on kdyby nestavil ty... On kdyby poslal otulku jako mini ramu, tak on už je v impu švejk. A momentálne asi nepotrebuje impu a teraz by to mal rýchlo skúsiť doraziť toho Dundu. Vypadá to, že Dunda vôbec neví, co tady na tohle má odpovědět, no. Chází stáje, dvě stáje a archerinčka. Dunda to bude hodně mixovat asi, nebo... Dunda bude hledat ideálnu kompozici, kterou budou ty obuchové padať. Otázka je, že či ho najde včas. Já
Já si myslím, že on tady prostě investuje strašně moc surovin do moc rozdílných věcí a nakonec jako do ničeho pořádně. Takže jakože dělá 10 věcí najednou, ale ani jednu věc z toho pořádně. Aj, aj, aj. Další hra, on ho prostě uhraduje. Tak to je hodně krásně zahratého člověka. A teraz táto celá časť, aká je dead. Mal by sa začať sústrediť na túto ďalšiu časť, ktorú nemá vyskautenú. 17-20 vidlú tam bude, možná víc. 18 vidlákov tam je, plus ešte asi nejaký vtisku. No tady 9, no 27 vidlí, to je viac ako polovica. No. Práve. Obávam sa, že toto bude GG called od Dundu. Ja bych si tomu nedivil. Haha, jaký disrespekt to tisko. Tady by bylo dobré, kdyby Švejk ještě na prase tam placel jeden hrad, on si ho může pořád koupit, on má prostě 700 zlata. Kdyby přišel hrát za ten obchod prostě, tak... Prostě ti obuchové teďka vydrží strašně moc, mám jen na to má upgrade, on nemá na ty archery žádné upgrady. Tady to prostě není dobré. Dunda pridáva tretie tisko von. Jej sa pripšil medzi ten obchod a monastérku. Jej sa... Oni pro... Ja som sa lekl, že už projdou. Tak. A týštičko dole padlo. Ej, zlama. Tam by mohol přijít proste hrát, no. Tak ja rozsekám monastérku. Má 10 ľudí na stovne, asi ťa počul. Asi bude predsa ja bych to koupil za to zlato. Ale on bude chtít buď impovať. Jo, určitě bych bovat. Já bych tam viděl další hrát a zkusil bych to prostě tlačit, když vidím, že to prostě Dunda tady je jako bezmocnej. Ale Švejk už hodně dlouho nestává villagerů. Stále na 53. To je jeho magické číselko. Nechce viac, nechce menej. Ale jo, a když si mají oba stejné, akorát... Akorát Dunda má těch týsek trošku má... viac. To jo, tak Dundovi další dvě padly, no. Takže prostě to je spousta surovin. Tady jako jestli se Dunda vrátí, tak to bude reálně zázrak. Bude... A vůbec bych se tomu nedivil, že se bude posát dozadu a nakonec to bude hodinu a půl dlouhá hra. Vidíme, co ti obuchové. No. Nakonec ta vola bude strategická. Nebe mať kde ujist. Jo. A teda Švejk už objavil zvyšné eko. Ale někdy si tie baranidla Dunda by ich mal sekať villagermi. A už jich začal sekat. Na to, čeká. Ale nevím, co chce dělat pořád s těma obuchama, on to nemá pořád ničím zabít. On má sice jako, kolik má 12 archerů, ale bez upgradeu. Prostě ten damage tam není. Švejk má nakliknutých dalších 18 obuchů. Místo toho, aby jim pol. Tam jedno tisko stihlo pár minut, když se zapozeral. Proč kliká postupně, proč se vždycky naklikne na jednou? Aby nám to nezabudol. A celkovo tie obuchovia teraz nie sú vhodná voľba, keď sú tam iba tie crossbows. Teraz by kľudne mohli prísť radšej polský knighti zo šlachtov a GG easy. Neladuje internet hodne. Môžem dať na menšie rozlišenie, keď chceš ten Discord, je to v hlade. Ne, v pohode, to není tím, to není tím, to je v pohode. Okay. Ja viem, proč je to. Isto tam sťahuješ niečo nelegálne. No, cashby. To bych aspoň potom nejak ovlivnil. 30 obuchov pripravených do boja. Dunda posledné dve týska, 27 vidlákov, Švejkov prevzal ekolít. A teraz už je to len o tom, aby dorazil toho Dundu, kým je na kolenách, aby ho nenechal vstať. Dunda opäť pridáva monasterku, ide si asi podbierať tie dva reliky, čo sú tu. Ale neviem no. Monasterka asi, to radšej by som tu videl Siege Workshop. OK. Aj on už nemá Dunda ani zlato. Tam má proste 3, on tam má zlato, ale to netiží. A pritom o ňom vie. To je škoda. Pridáva market, bude predávať to drevo, ale nemá už resursy. Teraz ešte nejaký raidík krásny.
Raiding do jeho staré bázy, myslíš? Hej. Dunda si raiduje vlastnú bejsku. Až tak ďaleko je Dunda. Nakúpil nejaký kameň, bude pridávať ďalšie tisko a už aj pridáva na to zlato. Veľa práca od Dunda. Od Dundy. Hlavne ako, když má goty, proč hraje archery? No, archery sú dosť dobrí do tých obuchov, si myslím. Ty by mali byť schopní ich trať, keď budú namasovaní. Akurát, že Vypadne, že zatiaľ je na to tam máš len jeden upgrade. upgrade. Chýba tam. Jo, ale gotové nemajú arby, ne? Snad. To si nie som istý, ale určite majú ešte ďalšie dva upgrady na Tak damage. určitě někoho strašně chytrého v chatech, který to bude vědět, jestli mají arby. Dunda teraz tu možno odchytí villagerov. A nie, sťahuje. A nie, on to nájde, on to určite nájde. Lamy píše, že nemají arby, no. Má ísť HCčka. No. Je prostě na raid vilu, to je super. Dívej se, švej, jak krásně do skupiny ty obuchy a beranidla. Dobré, už to rozdělil. Teraz Jde na jinou je otázka, hráč, že čisto no, Dunda a všimňa. teďka mu to tam, nepadne to tam všechno. No, nevypadá to, že by byli do nich nějak moc dobří. Kolik mají ti obuchové armor, prosím tě, naklikni to. 2 plus 2. No a ti archery mají takhle kolik tok? 5 plus 1. No, takže má dva damage do každého obucha. Chcelo by to určite tie teda damage upgrade Už jeden už pridáva. přichází. Ale videl som, že Švejk si dal korunku. No, čo znamená, že bude lacnejšie produkovať knightov. Ale knighti zatiaľ neprichádzajú, dokonca nevidíme ešte na mape ani stajne. Takže tá korunka zatiaľ dosť Si podle zbytočná. mě krypil korunka pro korunku, protože se mu líbilo. A už impuje, už impuje. Už impuje a potom tam podľa mňa rozbehne tých knightikov. Sice ešte To nemá by vôbec měl vyupgradované, ale jít prostě dopředu. Švejk tady podle mě nemá na co čekat. Má o 25 vidlí víc a to jako má taky daleko lepší. Dunda to tady musí všechno budovat od znova, to je surovina surovin, jako on takový kolík neměl prostě. Zdá se mi, to je 90 nebo? Jo, to je 90. Švejk už má naťažené na ďalší hrad, tak som zvedavý, kam sa ho rozhodne plejsnúť. Dunda si ide zobrať tie relíky. Dunda typický Polák, keď vidí zlato, tak ide si po to. Ajajaj. A Tam. už to videl, už to videl. A nechal Počkej, ho. počkej, jo. Nechce ubližiť Dudisovi ešte viac, ako mu ubližil doteraz. Kam ide ten mních? Si myslel, že tam asi jde těma obuchama, tak si asi mrtí na druhou stranu, abyste dal domeč. Co robíte? To je mikro zamonka, dívej se, mikro relíku, dívej. Chala, oni si to přináší vlíž. To by ma zaujímalo, že aká je myšlienka za týmto, čo robí teraz. On si ho schoval na potom. Počkej, dívej, já si rozvozej. Krása. A teraz ho dropne a vráti Monka úplne niekam dopreč. A vrátia sa pre tej relík. Dunda trošku To zmetený. bych chtěl podle mě rád do highlightu, tohle prostě je jasný highlight zápasu prostě. Dunda si asi spomenul, že existuje slovo Atakama, tak úplne spanikári. Opäť. Prostě sbíraté relíku. Prostě tady nejde o to, kdo vyhraje zápas, ale o to, kdo má prostě víc relíků. Švejk pridáva pôjde trebovať tie kasárne. Tady mi je přijít od Dundy aspoň halby, když už je má levnější. Má je levnější nebo staví rychle jednotky? S kasárem God. Má je levnější, že Má, jo? myslím, že O, má o levnejší každú 40%. dobu, áno. Ale Tak zase tady by měli přijít určitě halby. určite niekto v čete nás napraví, keď tak.
30% je v castu, takže 40 by mělo být teoreticky v impu. To by mu aspoň řešilo problém s těma beranidlama. A Švejk se rozhodl, že pojede do Lighthouse. Lighthouse jsou obľúbená jednotka Švejka. Včera 2 hodiny stával iba Lighthouse, teda maďarských husarov. A dneska vychádza opäť z Lighthouse. Zatiaľ nemá žiaden upgrade, no, armor. Přichází treby, ale nevím proč. Jako bude trebovat kasárnu teďka. A tak každý damage, čo teda môže spraviť, je dobrý. Predsa len aspoň 175 dreva zobere zadarmo. Ale mal by tlačiť. A určite na jeho mieste by som zobral teraz jedného vidlaka a toto by som za 100 odvoloval. Proč ho nepostaví další hrad? Má 1500 kamení, tam může postavit další dva hrady. To může postavit na ty domečky na face a Dunda s tím neudělá nic. Počkej, nechá si strepovat ty archery? Ne. Dundovi se podarilo snipenout aspoň jeden trap. A už tam budou přicházet pomaličky, ale isto kavaliéri. Sice stále bez upgradeů na armor. A prichádza rovno aj prvý armor, tak teraz je už len otázka fakt, kedy Švejk rozbehne tých kavalierov. A to bude game over. Má ich o 60% lacnejšie. A síce nemá úplne dobré eko, ale keďže hrá tých Poliakov, tak by si mohol dovoliť ich pár naspamovať. Už 6 na mape, prichádza ďalší traja, 9. To je spoustu dreva z nejakého dôvodu. Prosím, místo to, aby to proste poslal udiať farmy. Prostě. A ještě tam bude hodně neefektivně, jako mrkni se na to tisíčko, co jsi tam plesoval na to Dundovo zlato před bejskou, jak daleko běhají. No. Moc efektivní to není, jo. Mě by zaujímalo ještě toto tu. Tu už, tu kedysi bylo zlato, nevím, či si na to vzpomínáš, ale tu bylo zlato. A už tu nie. Čiže Dunda je už absolutně bez príjmu zlata. Jedině, čo ho teraz zachraňují, jsou ty reliky, které takým krásným mikrom podbieral. A teraz išiel skúsiť raid, ale narazil na stenu. Mohol by to prorvať, no? Určite. Aspoň... Není dôvod to neprorvať. Čo je? Obuchy tradujú do crossbows. A to je hodne pekný fight od Dundu. To mikro, o môj bože. Všetky obuchy tam zarvú. A teraz tam pribiehajú kavalieri, ktorí stále nemajú druhý armor. Ale... Ja si myslím... Koľko tu máme crossbows? 24. 24, no. Tak teraz to tí kavalieri dočistia. Medzi tým Dunda skúša tu narozbiť. A bude skúšať raidovať, ale... Přidáva 20 halbu. Ale zase bez upgradeu, bez jakýchkoliv upgradeu, prostě ty to tam nic neudělá. Tady absolutně necháráně netreby. Opět běžá v skupině. To buch mi. Hodně pomaly. Teraz tam zomru další villagery, ale už to není až taký rozdíl v těch výlov, co se týká 65-73. Ale ti villagery utíkají pod hrad. Mezi kavalírama a hradem. To je jako, že není rozdíl ve villagerech jedno, když Švejk drží tady ty vily furt jako stejně. I když to prostě není efektivní, tak prostě Dunda byl na polovině a prostě stavil kompletně celou bázi od znova. A tady mlátí do zdí, to je sice pěkné, ale tam má další dvě obrovské díry vedle hnedka. Tady probil prostě 5,50 a tvrdá, aby prošli. Myslím si, že tých 15 už Karlo by mohlo teoreticky game post. Ne. Ale mi prosím... Nemohlo doběhnout. Ne, mi prosím nehovor, že to úplně padlo. Teda, že to... Prosím povedz, že to ne, ono. Nekrešlo v tomto momente. Lebo keď budeme musieť replayovať hodinu a 6 minút, tak to bude disaster. Keď skúsim tam poslať plnku speed, že či sa náhodou niečo nestane.
Dundis nestreamuje? Nestreamuje právě. 14, no. Tak buď tam majú, ja neviem, 10-15 minútovú pauzu. Alebo už dohrali a to krešlo. Napíšem Dundovi lomeno Švejkovi. Ale nechcem ich otrovať, keď sú náhodou v hre. Dunda cvičí bicepsy. Jo, Dunda si dal pauzičku, odvedie si do gymu, potom sa vráti a... Ja to schválne skúsim. Jdu na Davida půlkrát spít, jestli to tam něco udělá. Jestli tu hru vůbec najdu nebo něco. Dunda je na DC. Cipana, skočím ja mu tam, ale čo ak hrá? Choďte tu niekto sa spýtať, nech to je na mňa zle. Tam dole je palisáda. Tu bola palisáda. Aj tu bola palisáda. Ale už tam není ani na jednom mieste. Palisáda. Každopádne tí Huskarlovia do obuchov naposledy dosť popadali. Tak radšej... On by to těma Huskarlama mohol přemasovať, ale on na to proste nemá zlato, aby to jako dělal. Ešte má poslednú tisícku. Jo, mohla byť Stonewall, to som vtedy aj hovoril, že keď začal tlačiť tam, hore, tu na niekde, takže mal jednoho vila poslať sem to zavolovať Stonewall. Tak mají pre pauzu, OK. Dunda taky čeká. Tak nakoniec Švejk asi si išiel odbehnúť do posilky. Napumpovať sa. Ešte rýchlo pozerať tutoriály. Tak medzi... Ja skúsim rýchle dobehnúť. Jo, skús. Pošli tam plnú rýchlosť. Počkej, ja sú... Počkej, ja začím sledovať. Ej... Ty vole, ale chalani sú úplne inde. Oni to nechávajú takto na cliffhangeri. Včera skončili po dvoch hrách. Nechali nás počkať. Teraz tam dajú pauzičku už takto v rozhodujúcom momente. Oni sa robia hollywoodskú drámu, ty vole. Dundovi zomrel 64 vidlakov. 30 na jaké si v minúte? Hodina 6. Dobre, tak to mi chybí ešte 20 minút dojet. Jo, tak pohoda. To si možná stíham. Už sa to odpauzovalo? Akurát sa to odpauzovalo. Ok, ok, tak ja jedu. Ja jedu. Poď naspäť ku mne na Discord. Asi. Vraj, že hlavne, aby nespáchal sudoku. Raz si to povedal, o tej sa to tu chytilo. Každopádne Dunda rozbije s tými huskarlami tisko a úplne s prehľadom. Táto bejska celá padne. Ale aj tak, myslím si, že to je Švejkov najmenší problém teraz. Medzi tým Švejk vpredu. Problém ani nie, myslím, že Švejkovi to je úplne párek. A tých bližru, kolik tam rozletie, je ako zajímavé, jak to mafkujem. Jo. Keď si to Dunda všimne, tak to môže docela slušne porejdiť. Ale tu nám Dundovi bude padať všetko. Ale vlastne bejska. Tam proste... Tam je proste akurát Pikeman upgrade. Ale by mají, ne, snad?
Možná na to nemá zlato. Má ešte 700 zlata, to by malo stačiť. Jo, vlastne jo. Možná ty ostatní surky nemá, no. Nevím, kolik stojí teďka Halbadir upgrade. Teraz krásny quick wall od Dundisa. Nepustil tých kavalierov ďalej, ale myslím si, že Dunda už môže zasa začať zdrhať do druhej strany. Dunda ostáva na dvoch tiskách, tretie práve padlo. A myslím si, že toto bude dosť brzy, bude call, GG. Na jaké sme minúte? Hodina 10. Přesně? Hodina 10 přesně teraz. Ok, dobré. Já jsem hodina 10, 5, 6, jo, 7, jo, výborně. 8. Ok. Ti huskadlo vetem akorát upkill teďka a ti velíš ří taky. Počkej, že by je šel najít, nebo tam naběhne zpátky do té bejsky. Ona naběhne zpátky. Kam jde? Dunda se ztratil. Každopádně Dundová bejska trochu lehla popelem, ale pořád se nezdál. Jej, tam dva hrdiní vylíři staví lumbercamp. Pod těma třeba třema trebama. Přidává další kasárny. Dole přidává další týšničko Dunda. Počkej, že by se teďka otočila a Dunda obsadil teďka švejkovou bejsku, to by bylo asi to by bylo zajímavé. Hodně extrém, ale pozor, tu přišli kavaliéry. A jeden vidlak prežil tento útok kavaliérov zatiaľ a možno predsa len postavovať to tisko tam. Tak nie, toto posledný výlak tam padá, tisko nepôjde up u Švejka. Ale medzi tým tie halby krásne demolujú treby. Jeden treb prežil, takže môže Švejk ďalej pokračovať. Tak sa to obrátil, on tam bude položiť tisíčky, jej má ho naklikla. Má ho naklikla, ale tí villageri, ktorí tam išli, pokapali. GG. GG Colt, tak chalani nás nechali čakať deň a po nás nechali čakať ďalších 10 minút. A máme tu konečný výsledok. Som rád, že som to dohnal celou tú hodinu, kde som na tie 3 minúty. Nevadí. No. Zaujímavé. A kde si myslíš, že tady bol najväčší problém? Tak začal by som u Švejka. Ten počet villagerov, to by si mal ustriehnuť. On končí na 50, on sa rozhodne a prichádza a potom neskôr pridáva na 70, ale 70 je stále málo. Mal by vždy sa zamerať na to, aby tam dosiahol tých 100-110. A u Dundy, no, u Dundy tam bolo tých problémov asi trošku viacej. Ako píše Lucia správne. Mal tam prísť Mangonel, ktorý by defendoval jednak tie varanidla. A vlastne aj Švek mohol pridať Mangonel, chalani celkovo ten Siege nejak nevyužívali. No, ako 20 varanidel, čo prišlo od Švejka, bolo docela zaujímavých. Ja si myslím, že tady bol, neviem, Dunda celkově nepoužíval zase upgrady proste na vojáky. Kdy měl proste... A... V 50. minutě začal dělat upgrady na ty crossbowy, které byly úplně k ničemu proti těm obuchům. Dobře, které dokázali tam potom nějakým způsobem prostě vyfajtit. O, ale 50 minut mu předtím ničili bejsku. A potom vůbec nepřichází odpověď na ty kavalíry a odpověď na ty obuchy taky nebyla úplně dobrá. No? Tady měli prostě do těch třeáček nebo do něčeho takového. A ne jít prostě crossbowy, které prostě nemůže upgrade na ty. Na Arby. Prišla mi teraz správa od Radka na Vrca, že za 10 minút začína Gliosom zápas 5. liga.
Chceme sa na to pozrieť? Kde budeme? Nemôžeme. Neviem, bolo to zajímavé, no ja si myslím, kdyby Švejk trochu lépe zatlačil, kdyby tam nespamoval nesmyslně beranidla, tak ta hra mohla být zase 30 minut, 40 minut zpátky už jako ukončená. Že v jedné chvíli Dunda tam byl úplně bez surovin, bez vojáků, Villageru měl Švejk víc a přesto prostě se to protáhlo dalších 40 minut. A vlastně Dundas tam stavil vlastně novou bázi, kde neměl vůbec nic, ale Švejk místo toho prostě nic nevěděl, no. Místo toho, aby to prostě rval dál a tlačil. Kde ho mohl prostě dočistit. A ti koňové si myslím, že tady taky přicházejí zbytečně pozdě. Tam by stačilo pár scoutů prostě, kdyby to Dundovi to jako prostě projížděl častěji. Ale má jedno MAčko Dunda. Využijeme tento čas, kým začnú chláni hrať a behneme za tým Dundom na Discord. Nemôžem. Tak poďme tam. Sice väčšinou dávame priestor víťazovi, ale Švejka vôbec nepoznáme. Ale môžeme napísať aj Švejkovi, že či sa nechce pridať. Uh-huh. Ahoj. Čus. No, ako hodnotíš túto hru? Na piču, pretože koni, jak mi to dole přejeli. Ty pána Dundis. Kdyby to nepřejel dole ty koně vpravo, tak to ešte hraju dál. Ale jakmile som z toho všel, říkám, ty už na to nemrvi. A už to vypl. Takže hodnocenie na piču. Ja mám na teba veľce dôležitú otázku. No, tam. Každopádne, tam. Ak chcete niekto otázku na Dundu, tak napíšte do chatu. Čo si robil s tým monkom? Jakým monkom? Tu bol jeden monk, ktorý najprv ja vôbec neviem. To bolo nejaké extrémne mikro. To som nechápal, čo sa tam deje. Tak to vôbec neviem. To som vôbec nechápal, čo sa tam deje. Najprv si poslal toho mnicha tam. Zobral si s ním relík? Jo, s tím relíkem, on totiž pořád pokládá ten relík dokola. On ho nechtěl prostě vzít zpátky do toho kostela, nebo co to je. On ho prostě vždycky položil a vyšel. A pak ho zase vzal a vyšel a vrátil se a položil ho. To jsem vůbec taky nechápal, co se to stalo. S tím míchem. Potom si tam ještě delitoval palisátku a znova si zobral relík. Dobře, aby prošel, že ten kokot nechtěl projít. Jej, takže zdravíčko, pane Blundio. Čusík. Já si myslím, že to by měl být prostě highlight toho zápasu. Ale já hlavně nechal, protože pořád pokládal ten relik. To snad ani nejde, že si klikneš, aby ho položil, ne? Ne, že to můžeš odkliknout. Jak? Aby se položil někde. Nevím, jak? Je tam na to nějaké tlačítko. A tak já jsem určitě nemačkal to tlačítko. Ale je to tam. Môžem sa spýtať, že prečo keď si videl, že má chalan obuchov, si začal Haskarlov stavať? Teď neviem kdy. Musím vidieť svoj konkrétnejší kdy. Ani ja. Ale to už bylo, si myslím, kolem 40. minuty, když tam přišel ten druhý hrad na face, tak si začal stavět Huskarly do těch obuchů. Jo, protože když jste tam měl asi čtvery beranidle. To byla spadejkaření, vole. To bylo cokoliv, a myslím, co dělo. No, taková důležitá připomínka. Dělej upgrade na vojáky, dosti to pomůže. Neměl jsem na to surka v té době, no. Když jsi surky měl, tak si to tak jsem už na to zapomněl, už jsem to vůbec na tom nemyslel, prosím tě. To bylo mimo. Jsi byl jako až tak jako brutální ve stresu. Ve stresu ne, ale sralo mě to, že nejsem schopen, protože ty skurvené koně. A ti obuši mě srali ještě víc. Ty koně přišly hodně jako po tom. No však jo, ty mě srali po celé. A nevíš, že se potisku dole. Ty přišli srát, až jsi neměl bázi, jako to podle mě jsi měl řešit dřív tady tyhle věci. Co ti srali? Jak? Ty jsi neměl tu bázi prostě, to kde jsi začínal, to poličko. Se tam jak? Tak jak bys to udělal? Jak? Jeden mangono, keby si mal,
keď nabiehal na teba s tými baranilami, keby si mal jeden jediný mango, neho, tak by si to ubránil a upenčil a skoval prebu, miskoval by si mango, švejka. To mi aj nenapadlo, vidíš to? Ja mango je vôbec nenapad. Ale ako pekne si to bránil s tým jedným Huskarlom a Villagermi, tie baranila prvé. Ale potom, keď už tam prišiel ten druhý hrad od Švejka, tak to už sa nedalo brániť iba tým Huskarlom. A to ešte on ten hrad v Playste docela blbý, on ja ti castle dropnul, ten první hrad, kde by prišiel přilepený vlastne na tú tvoji palisádu, tak on ti denajne obě dvě zlata. A tam by potom nastal asi docela už veľký problém. To už bylo asi jedno, ty, ja už som to zlato neměl v tú dobu. Tam si ešte niečo měl, byť potom impoval. Po tom druhém hradě už ne. Po tom druhém hradě už jsem tam vůbec nebyl. S tím zlatem. No byl jsi tam. Jo, na tom zlatě ne. Jakmile tam dropl druhý hrad, tak ty jsi skočil v tu dobu cca do impu. Právě. Takže by to vyšlo na stejno. Máme tu teda aj vyjadrenie od člověka, který sa dostaviť nestíha. Hovorí, že Dunda skvělá hra. Že sa ti omlúva za ten Empire Wars, ktorý vedel, že vyhraje. Mal to asi natrénované. A chváli tvoju vytrvalosť, to, že si sa nevzdával. To je hezké od neho, tomu ďakujem. To je krásne povedané. To mi hnedka teší, mi sa tá hra.